Jako poslední zvyk na Family Hero 7. A už jsem ty sedmice začal, už vlastně tu sérii. Vypadal jsem si 40 kilo. Prostě drtím to. Ty pauzy držím 30 sekund a po 12 prostě. A vždycky podržím. A znova jenom ji drtit. Furt, jenom se musím drtit. Teďka jsem zjistil, že díky tomu běhání trošičku zeslábli a trošičku aj zvětšili se v objem, ale prostě dneska cítím, že to tělo fakticky, jak jsem už napsal na logu, že začíná pracovat. Prostě, že jsem, jak jsem se vyčistil, tak ono ty dva dny to trvalo, že to tělo nastartovalo a prostě teďka to do mě mám prostě neskutečnou šuť hlad, maso, rýži prostě, jo. A jak říkám, zítra bohužel, zítra 200 gramů cukru, pozítří 200 gramů cukru, ale poprosím si zase 600-800, klasika velmi. Takže hnedka, na další sérii ukážu. Nakonec ta sedmička právě vždycky dojedu. Takže to byla nějaká čtvrtá, pátá, šestá, ještě jednu sérii, potom dám ještě jednu, možná osmičku, ale to je taková kravina, takže sedmička nakonec. Potom půjdu ještě zakopy, nohami a moje kabelinka musím trochu nějak zvětšit. Tak jo, zatím.